A pak jsem šla ještě jednou na půť, až už jsme se s mojím mužem měli brát, tak jsem šla já, můj manžel a Maška Hančířová a i Toma, oni umřeli oba dva manžele, že jdeme si vymodlit požehnání a aby nám vydržela láska, vzali jsme se. No tak zaplať pán, bo máme 55 výročí svatby a na to nikdy nezapomenu, že jsme si šli, že vymodlit lásku a všecko štěstí pro manželství. Ať jsme tu ještě dva, co najdeme.